Náš dnešní reportážní mikrofon je v plné permanenci, stále si užíváme první závodní den v rámci meetingu CSIO Pražské Velké Chuchly a mým dalším hostem je Jan Štětina. Hezké odpoledne. Dobrý den, hezké odpoledne. Před chviličkou jsme viděli vaši jízdu v rámci Diamond Tour. Jaká byla? Bezchybná víme, ale jaká byla vašima očima? No, pro mě to bylo určitě jakoby těžký parkour, protože takových parkourů úplně moc nechodím, ale kůň to zvládnu, si myslím, že je výborně. Výška 145, můžeme říct si stejně jako při většině velkých cen českého skokového poháru. Pojďme to srovnat, dá se to? Tak samozřejmě dá se to srovnat, ale tady to je kousíček jakoby větší, širší mi to přijde, na větším place, nevím, jako přijde mi to, pro mě to přijde mýho očima veliký. Vy jste jsem velmi zkušený právě v rámci parkourové extraligy českého skokového poháru. Nicméně CSIO, po dlouhé době CSIO v České republice a vy na startovní listině. Co to s vámi dělá? Je ta nervozita jiná, větší? Tak nervozita samozřejmě, že určitě je, protože chci podat ten nejlepší výsledek a aby jsem se trošičku zavděčil i panu Schneiderovi, který mě umožnil tady startovat na tom. A nervozita, jak se s ní pracuje ve vašem případě? Sklepe se sama, jak vlezete na opracoviště nebo do arény? Začnu víc koktat. Julián Vecány, stavitelem parkouru tady v Praze, jak vám se jeho parkour líbí? Mně se jeho parkour líbí moc, protože už jsem měl tu možnost jezdit v Praze v O2 aréně a jeho parkour se mi líbí a moc dobře se mi jezdí. Které koně jste přivezl sem do Prahy? Přivezl jsem jednoho 6letého řepce, Presliho, potom o něco zkušenějšího Kabareta, ten by měl chodit ty menší parkoury a potom jsem přivezl svoji stájovou jedničku Gailorda. Kvalifikace do nedělní Grand Prix, jelikož momentálně jste na místě 6., tak je stále ve hře? Tak budu rád, když se tam dostanu, že jo, samozřejmě, ale nejdřív to musím probrat s Alešem Opatrným, jestli na toho koně to ještě není moc brzo. Meeting CSIO, Chuchelská arena, vy znáte velmi dobře za poslední měsíce. Pro dnešek, no, pro tyto závody prošla poměrně výraznou proměnou. Jak vám to vyhovuje, ty proměny? To znamená tribuny, vlajky a tak dále. Je to hrozně hezký na oko, prostě klobouk dolů, co dokázali celý tým tady z Chuchle udělat s takovým kolbištěm nebo s takovým místem, klobouk dolů. Já vám přeji hodně úspěchů v rámci celého meetingu a ať figurujete na té startovní listině nedělní Grand Prix. Moc děkuju a budu se snažit.